Takže dámy a pánové, Já vás zdravím. my zrovna jedeme na PML v Žilině, PML 19. Můžete se tam těšit na ranec nadupaných fightů a my budeme u toho všeho. Dneska to jdeme rozsekat a dokoukejte s námi video až do konce. Os! Tak dámy a pánové, právě se tady nacházíme s Tomášem Elišem. Ahoj. Ahoj. Jaký máš dneska pocit z toho gala večera? Vynikajúci, teším sa, je to doma a chcem si to užiť. Ty jsi z Žiliny přímo? Áno, som Žiliničan. Takže pro tebe to je vlastně dneska... Preto som to zobral, ja som povedal, že už nechcem brať nejaké zápasy úplne, že niekde mimo Žilinu a jednoducho, keď bude doma nejaký turnaj, tak je to pre mňa priorita. My jsme tě vlastně teď mohli vidět na VKC. Jaký to pro tebe byl pocit takhle zápasit? No, bolo to úžasné, pretože je to organizácia Conora McGregora, teda je tam spolumajiteľ. Bolo tam kopec známych boxerov, ako je napríklad Usyk, Andy Ruiz, napozýval tam kopec známych ľudí a je to pre mňa taká nová skúsenosť a také moje, dajme tomu, by som to nazval, že ako majú MMA zápasníci UFC, tak toto bol taký vrchol. Jednoducho je to najväčšia svetová organizácia boxe bez rukavic. Takže si to užívam. A můžeme se těšit na tebe i v dalších zápasech? Určite áno. Můžeš prozradit soupeře? S jakým budeš v příštím zápase? Super, ešte nevieme ani dátum a približný mesiac by mal byť asi maj, jún. Uvidíme ešte, čo prinesie manažérka z BKFC. Tam se s tebou po zápase fotil Conor McGregor. Jak je tohle z toho pocit, že vlastně taková světová star tam za tebou přijde, chce se s tebou vyfotit přímo? Tak najprv mal som eufóriu už po zápase, po vyhratom zápase, takže som to nejako nevnímal. Podal mi ruku, povedal mi pár slov, akože sa mu zápas páčil, že som ukázal srdce. Bral som to tak, že asi pravdepodobne robí to s každým zápasníkom. Je to super pocit, že taká hviezda jednoducho príde za vami a povie vám niečo pozbudzujúce, že sa mu to páčilo, váš výkon a pozbudí vás do ďalších zápasov. Ještě se chci zeptat na tvůj dnešní zápas. Jak ho plánuješ ukončit? No dúfam, že čím skôr. Máš nějakou techniku, kterou by si to chtěl? Nie, nemám žiadnu techniku, jednoducho ideme boxovať, takže budem sa snažiť byť rýchlejší, tvrdší a natriafať čo najviac tvrdých úderov. Jednoducho tlačiť a ukončiť ho čo najrýchlejšie. A poslední otázka. Ty máš na sobě spoustu piercingů, což u fighterů bývá dost neobvyklé. Co tě vlastně vedlo k tomu si dát tolik piercingů? Bol som mladý, hlupý a jednoducho mám to fakt od mladá, asi od 15, od 16, takže bol to taký nejaký vtedy trend, uši sa prepichovali, každý sa doma tetoval sám, tak som si dal piercingy, náušnice a nejako mi to ostalo. Můžeš si jít na zápas, některý ze svých piercingů nechávat, nebo musíš vždycky všechny? Mal by som si dávať všetky dole, ale neviem, či to môžem takto povedať, ale jeden si nechávam. Nepoviem ktorý, ale jeden si nechávam. A máš jako nějaký přímo zápasovin? Nie, mám stále ten istý, ako som ho tam 15 dal, tak je tam stále. Takže s tebou prošel vlastně celý tvůj život a Áno, každého skoro áno. Dobře, tak my ti děkujeme za rozhovor a držíme pěstí dneska v zápase. Ďakujem pekne. Já děkuji. Tak přátelé, právě jsem tady s Monikou Koklíkovou. Jak si užíváš dnešní gala večer? Dobre, ale pracovne, takže Pracovně dneska? 3 minúty sedím a potom behám. Takže je to také, že... Co tady máš dneska na práci? Zápas tady nemáš? Tak... Ja som taká holka pro všechno, vieš, že niečo sa posere, tak volajú mne, aby som to išla opraviť. Ale toto dievčatá sú od dome na vstupe, VIP zónu riešime, došli policajti, tých som musela vyriešiť. Policajti? Co se tady stalo? Nic sa tu nestalo, akože normálne došli to skontrolovať, že či je všetko v poriadku a koľko tu je ľudí, kedy budeme končiť, takže taká rutinka. Jak se ti líbí tento gala večer jako z pohledu zápasu? Jak hodnotíš? Zatiaľ, čo som videla zápasy, tak super. Akože veľmi, ja som mala veľké očakávania z Pyramídy a tie očakávania boli naplnené, takže sa veľmi teším na finále. Dúfam, že chalani majú ešte energiu si to rozdať. Koho favorizuješ ve finále? Ja som už od začiatku tej Pyramídy favorizovala Tábora a neviem. Ale myslím si, že asi to vyhrá Tábor. Tak je pravda, že vlastně Jirka Pav dostal větší damage, výrazně než Dominik. Mali těžší zápas. Byl to jako pro něj těžší zápas, zatímco Dominik
ten už v tom prvním zápase za mě ukázal příručku tajského boxu. Bylo to fakt krásné, takže věřím, že i v tom finále to bude zajímavé. Ne? Chci se ještě zeptat na Trenčín. Ty tam budeš mít hlavní titulový zápas. Jak jsi připravená? No tak zatiaľ moja príprava len začala, takže biedne. Ale tak tréningy bolia, tak treba, aby to bolelo, aby proste som spravila všetko preto, aby som bola toho 9. maja ready. A ja preto všetko spravím, pretože obhajujem titul majsterky sveta v EMC. Nechcem, aby si ho Tajka zobral do Tajska. Takže robím už teraz maximum preto, aby ten titul zostal na Slovensku. I pro tebe je to vlastně domácí zápas v Trenčíně? Áno, ja som z Trenčína, takže hej, dnes sa tam zápasí. Tam to vlastně celé začalo, tady PML. A teďkom Asi tak. největší PML v Trenčíně. Prvýkrát ideme na zimu štadión s najväčšou kapacitou, takže uvidíme, či sa nám to podarí naplniť. Lístky už teraz veľmi dobré, neviem, či aké 45% kapacita už je predaná, čo je fakt, že brutál, ľudia o to majú záujem a ja sa neskutočne teším, podľa mňa to bude zážitok na celý život. Tak já ti děkuji za rozhovor, vidíme se v Trenčíně a užij si dnešní gala večer. Díky. Ďakujem. Hej se. A ty sama. Tak já vás zdravím, dámy a pánové. Právě jsem tady s mladou Youngstarskou Gym s Františkem Kluckým. Ahoj Franto. Čaute lidi, čau. Co, jak se ti líbí dnešní gala večer? No mně se to líbí pecka, se mi to líbí moc. Škoda, že tady nemůžu zápasit, že se tady nemůžu ukázat, ale nevadí. A jak to, že ten zápas nevyšel? Soupeř se na něco vymlouval nebo něco takového, nevím co to. Zrušil mi ten zápas a vzal někoho jiného, tak nevím. To nevadí. Takže si dneska přišel aspoň podpořit ze Přesně svého tak. domovského gymu. Dominika Tábora Huntera a Kaju Vaňkovou. Jak hodnotíš Dominiku výkon v prvním zápase? Tak Dominik úplně profesionálně, prostě je to vidět, že má prostě na zápase, no a kvalita prostě tam je. A na Karolínu se těšíš? Na Karolínu už to jde za chvilku, takže se máte na co těšit A jak hodnotíš takhle malý gala večer? Většinou PMLka jsou v halách, ale dneska jsme tady v takovém menším prostředí, takový VIP gala večer. No já bych řekl, že to je možná lepší. Že to je také, víš co, víc jako klubové. Tady je hlavně samý Třinec, když se pojel Třinec, Ostrava, takže jsme jak doma, no jak Třinci, no, takže... Vlastně vaše fanouškovská základna z Komotří Gym jezdí na všechny zápasy, ať už je to v Praze, na Slovensku, v Polsku, vždycky někdo jede. To je určitě jedna z nejsilnějších. Tak je to důležité, ta podpora prostě a my si to oceníme jako zápasníci, takže jako... A kdy se můžeme těšit zase na tebe tady v PMLku nebo v jiných organizacích? Já bych řekl, uvidíme, nechci prozrazovat, ale já to sám ještě nevím, takže uvidíme. Jak přijde nabídka, tak asi PML. Máš nějakého vysněného soupeře? Je to jedno. Koho mi daj, toho si vezmu. Dobré, Franto. Já ti děkuju, že jsi s námi udělal rozhovor. Užijte si dnešní gala večer a uvidíme se. Tak dámy a pánové, nyní jsme tady s Leou Tanáčovou. A já tě tady vítám. Jak se ti líbí dnešní gala večer? Jaké z toho máš dojmy? Ahoj, vieš, ja si to veľmi užívam. Tak ja vlastne natáčam aj videá na sociálne siete, takže vlastne stále som buď pri ringu alebo niekde tuto okolo, ale veľmi sa mi tu páči, užívam si to, ja si užívam každú PML, kdy sa teším a mám to tu fakt moc rada. A vlastně jsme tě měli možnost vidět tady pod ringem i natáčet. Kdy se můžeme těšit na další tvůj zápas? Bude to v Trenčíně? Áno, najbližšie to bude v Trenčíne, u nás doma, 9. mája na zimnom štadióne a veľmi sa teším vlastne, ja o tomto snívam, odkedy som začala boxovať, takže fakt sa teším do prípravy, dáme maximum a bude to fakt super. Prozražíš divákům, s kým to bude ten zápas, na koho se můžeme těšit? Myslím si, že by to malo byť s Dianou Kupcovou, ona je z Košíc a toto by mala byť moja superka. Zmínila si, že vlastně v domácím prostředí. Vlastně tam i začínalo PML v tom Trenčíně a teď na tom zimním stadionu. Jak ty to vnímáš? Vieš čo, ja to vnímam ako veľmi veľkú vec, naozaj, že začalo to na gala večeroch, ako mu aj tá iný.
také menšie akcie a dotiahlo sa to fakt, že až na takúto úroveň, že na zimný štadión bude to, myslím si, že veľká udalosť pre slovenské aj československé bojové športy a bude to u nás doma, takže veľmi sa teším. Na který zápas se dneska těšíš nejvíce? Vieš čo, ja som sa tešila aj na Mareka Karlika, ktorý už vlastne zápas bol, on chodí ku nám trénovať. Na ten zápas som sa tešila, ale tak teraz čo budú, teším sa aj na Karolínu Vaňkovú v MMA-ku, lebo tak to je vždy ženský zápas na karte, ale teším sa aj na finále Pyramidy, Tábor versus PAV. Koho favorizuješ? Asi Tábora. Tak to mám radost, protože vlastně to je zase můj domácí gym, takže komu třídím. Bude to ťažké, ale myslím si, že asi Tábor. A teším sa aj na Lea Boraka s Renem. To bude tiež veľmi dobrý zápas podľa mňa. Dobře, tak já ti děkuju, užij si dnešní gala večer a budeme se těšit na tvůj zápas v Trenčíně. Ďakujem aj ja. Tak já vás zdravím, dámy a pánové, právě tady stojím s Adriánem Mertelem. Ahoj Adriáne, jak si užíváš dnešní gala večer? Zápasy vyzerajú brutálne, ako sme mohli vidieť predchádzajúci zápas, bolo to nabité, veľmi aktívny zápas, takže paráda, teším sa na následujúce zápasy. Před chvilkou jsme mohli vidět tvého bývalého soupeře Dominika Tábora, jak hodnotíš jeho výkon? Veľmi pekne, čakal som trošku viac od Grudku, nakoľko hovoril, že príprava bola vynikajúca, ale Tábor ukázal, že patrí medzi tých najlepších postojárov tejto scény. Pekný zápas, som zvedavý na to finále, skrz to, že Pavlík v tomto zápase vyzeral ako vyzeral a zápas mal fakt ťažký, takže som zvedavý a veľmi sa teším na finálový zápas. Taky se těšíme. Můžeme se někdy dočkat vaší trilogie s Dominikem? No, po našom druhom zápase boli, teda na afterparty sme sa tak vyprávali, že chcel by a ja by som chcel, ale tak uvidíme, ako dopadne dneska, ale myslím si, že skrz to, že ja som na ňo musel čakať celý rok, vyhral som 2 zápasy pred limitom, tak myslím si, že v tej 7-5 by si mal ešte odbuchať aspoň 1-2 zápasy, teda jeden zápas, aby si ten titul fakt zaslúžil, lebo naposledy mal s Petrom Kučikom a on bol 8 váhy, takže myslím si, že keby s 2, 3 rebríčku si to buchne, tak vyšiel by som do toho samozrejme. Myslíš, že nestačí, kdyby držel tady titul v té vyšší váze? Je to také, no neviem. Ten zápas s tým Kučíkem, jsme ho viděli a byl to hodně dobrý zápas. Áno, bol to určite dobrý zápas, ale toho Kučíka neradím na tie najvyššie priečky v tom Československu, takže z môjho pohľadu, ja som pripravený na neho hocikedy samozrejme, ale videl by som to tak, že keby si ešte jeden zápas buchol v tej 7-5, tak by to mal naozaj také zaslúžené. A jak se těšíš na svůj zápas v Trenčíně? Na môj zápas v Trenčíne sa teším brutálne, bude to zimný štadión, bude tam fakt veľa ľudí, najväčšia akcia thajského boxu, aká tu kedy bola, takže sa na to moc brutálne teším. Akurát ešte nemám potvrdeného žiadneho supera, ale bude to brutálne a odo mňa môžete čakať zase špičkový výkon a dominanciu. Budeš obhajovat titul? Obhajovať titul asi nebudem, nakoľko tam teraz není nikto, kto by so mnou mohol ísť. Kotleba je 2 rebríčku, on mal mať operáciu, sa mi vidí. Tábor má teraz zápas a myslím si, že je ešte skoro, aby mal o ďalší mesiac alebo 2 zápas. Keď dneska má Pyramidu, myslím si, že bude chcieť nejaký odpočinok. Ale nejaký titul by to mohol byť určite, bol by som rád. A keď nebude, nevadí mi to, budem si za zápas ide potvrdiť zase svoju pozíciu na tej domácej scéne, takže teším sa. Dobre, my se budeme těšit a ti děkuju za rozhovor a užij si gala večer. Měj se. Hey!
zjistil, co jsem prostě chtěl, protože mám nějakou filozofii, za kterou si jdu. A jsem rád, že jsem ho získal, ale prostě pokračuju ještě dál. A tím to nekončí, ale právě začalo. Co je ten hlavní cíl? Tak to si nechal už pro sebe, to nemůžeš vyzradit světu. Který z těch dvou zápasů tě bavil nejvíc? Tak nejvíc mě bavil ten první zápas, ale oba dva byli skvělé, byl jsem uvolněný, prostě jsem dneska cítil, že ten ráno už jsem měl nějaké svoje věci, které se mi nedařily, ale já jsem kurva, že to dotáhnu přesně do konce. Kdy se na tebe můžeme znovu těšit? Za měsíc a půl Trenčín, 9. Titulový zápas? Ne, to bude jenom prostě v rámci gala večer, prostě fakt. S kým to bude? Ještě nevím, kdo mě chce, to může jít. Tak já ti děkuju za rozhovor a užij si výhru, parádní zápasy. Tak dámy a pánové, já vám děkuji, že jste dokoukali toto video do konce. My právě tady z Gala Večeru PML už neodjíždíme, ale doufáme a věříme, že jste si to Gala Večer i toto video užili. Za nás to bylo naprosto parádní. Viděli jste vyostřené fighty, perfektní obraty a zároveň parádní rozhovory. Já vám děkuji, napište do komentářů, co se vám video líbilo, zanechte like, odběr, komentář a my se vidíme u dalšího videa. Mějte se, čau.